to dneska dobrý to mlíko, chlapci. Taky mi chutná, taky mi chutná. Je lepší než pivo. Každopádně, každopádně. Je vidět, že zhodnek je v Golovči, jako to je kvalita. No. A to je dobrý. Chceš ještě dáme? Chceš dáme nové? Asi to ještě opakujem. Dejte, chlapci, dejte. Je to dobrý jako stih. Natočte, Boňko Honorová. Natočte ho ještě, Míko. Já snad ještě jedno. Já se dovolím taky možná ještě dodám. Ježíši Maria. Chlapci, vy tady pijete a ve vsi nám moří. Cože?
Tak můžete. Kamarádům v SDH v Hradišti za jejich výzvu. Jak vidíte, výzvu jsme splnili, pivo si vypijeme sami, bez vás. Nemohli jste očekávat, že něco nás dostanete. Hlavně vám tady děkujeme, protože jsme se celkem o to dobře bavili, jak děti, tak asi i my. A jak je tedy zvykem, tak vezmeme také víceméně dva sbory. Ten první sbor teda bude Maruško. Chotiměř. A ten druhý sbor Julinko. Osvračín. Takže Osvračín a Chotiměř, dáváme víceméně stejnou podmínku. Do týdne musíte natočit video v rámci Cold Water Challenge a pokud to neuděláte, očekáváme od vás sud 12. Zdůrazňujeme, že sud velký, to je 100 piv, žádný štěňátko nebo něco ještě menšího a podobně. Tak a my se jako napijeme na zdraví, jak na naše, tak na vaše. Zdraví. Jo, a ještě bych rád zdůraznil, že bylo natáčení, žádné zvířátko, nedošlo k žádné újmě, takže ani tady Luboš. Tak, na zdraví. A co? A kde Luboš?